o dotáciách v Českej republike. I mňa zavúd Radek Novák. I prosím. Tu mám. Tu máte. Tak. Děkuji. Jo, děkuji moc. Tak. Já, konzultant akcionérskoj kompanii Cirrus Advisory. Takže теперь по-чески. Takže hlavní rozdělení dotací je vlastně na dvě oblasti. Jedna oblast je oblast dotací pro Prahu, kde bohužel ty dotační možnosti jsou omezené, jelikož Praha je vlastně v současné době má nějakých 118% průměru HDP Evropské unie a všechny regiony, co mají nad 75% průměru HDP Evropské unie, jsou dle Evropské komise hodnoceny jako takzvané rozvinuté regiony a směřuje tam podstatně nižší dotační podpora a možnosti než do regionů, které to HDP mají pod 75% průměru Evropské unie. Jinak jedna důležitá informace nad tuto hranici 75% se v současné době už dostávají některé další regiony České republiky, zejména to jsou střední Čechy, jižní Čechy, západní Čechy a Královéhradecký kraj. Čili tam se dá očekávat, že po skončení tohoto dotačního období v roce 2020 budou od roku 2021 mít stejně zúžené dotační podpory jako Praha. To znamená, tam je signál pro podnikatele, kteří mají provozovny v těchto regionech, že pokud nevyužijí dotačních možností současných, tak už v dalším období, jak se říká, budou mít smůlu. Jinak, takže to jsme si řekli, čili tady máme Prahu, a potom v podstatě jsou dotační možnosti pro ostatní regiony České republiky. S tím, že aby nedošlo k omylu, tak pokud má někdo v Praze kancelář, ale bude mít mimo Prahu provoz, tak na ten provoz může získat dotaci stejně jako podnikatelé z těch regionů České republiky. Čili nerozhoduje, kde mám sídlo, ale rozhoduje, kam jde investice, kde mám provoz. Jo. No, jinak, co se týče všeobecných dalších informací, tak většinou je potřeba počítat s tím, že pokud mám zájem o využití dotace, tak musím vlastně počítat s tím, že většinou 5 let potom musím ten projekt provozovat. Jinak, kdybych tuhle dobu nedodržel, tak bych musel dotaci buď částečně nebo úplně vracet. Jo? Čili je potřeba na začátku si to velmi dobře zvážit, jestli opravdu to, co jako mám jako záměr, tak jestli je životaschopný minimálně na tu dobu těch 5 let. Další věc, byl jsem nedávno na semináři Ministerstva průmyslu a obchodu, tam zazněla jedna taková zajímavá informace, že Česká republika jako jediná země
tak Evropská komise jí vlastně omezila podporu pro velké podniky. To znamená, to jsou podniky nad 250 zaměstnanců a více. Čili tyto velké podniky o většině dotací, o kterých tady budu mluvit, tak pro ně nejsou určené. Jsou určené jenom pro takzvané malé podniky, to jsou podniky do 50 zaměstnanců, anebo střední podniky, to jsou podniky do 250 zaměstnanců. S tím, že u některých dotačních titulů je potom třeba ta podpora i rozdělená, to znamená například malý podnik má 45%, střední podnik 35%. Jo? Jinak v podstatě pro ty velké podniky tak jsou vlastně dotační šance pouze v úsporách energie a i tam získávají podporu maximálně 25%, což řada velkých podniků hodnotí jako prostě nezajímavé podstupovat tu administrativu kvůli 25% dotaci. A potom jsou pro ně příležitosti v oblasti výzkumu a životního prostředí. Jinak, pokud chci se ucházet o dotaci v České republice, tak musím mít založenou společnost, která vlastně je tu zaregistrována jako plátce daně z příjmu. To je podmínka, čili nemůže to být jenom nějaká pobočka jako zahraniční společnosti. A druhá věc, samozřejmě ta firma nesmí mít žádné dluhy nebo exekuce nebo podobně vůči státu a vůči svým zaměstnancům. No, jinak, pokud se jedná teďka, když se budeme bavit o dotacích teda pro Prahu, to znamená firmy, které mají sídlo v Praze i které mají provozovnu v Praze, tak tam jsou možnosti ve spolupráci s výzkumnou sférou, to znamená, firma bude spolupracovat buď s nějakou výzkumnou institucí na nějakém prostě průmyslovém výzkumu, anebo bude spolupracovat s nějakou vysokou školou. Další možnost je takzvané sociální podnikání. To je v podstatě, dá se říct, jediná dotační podnikatelská možnost jako pro pražské firmy. Dokonce se tam poskytuje ta dotace ve výši 100%, to znamená, není tam požadována žádná spoluúčast, ale samozřejmě není to zadarmo. Je to za cenu starání se o takzvané sociálně slabší obyvatele. To znamená, podstatou sociálního podniku je, že minimálně 30% zaměstnanců musí být z těchto sociálně slabších skupin. Patří tam například osoby dlouhodobě nezaměstnané, to znamená minimálně 6 měsíců a více na úřadě práce, starší osoby 50 let, které jsou nezaměstnané, potom osoby, které opouštějí buď výkon trestu anebo ústavní zařízení, ať už výchovné nebo léčebné, a samozřejmě osoby se zdravotním postižením v nepříznivé sociální situaci, například matky samoživitelky, osoby v krizi, to znamená například oběti trestné činnosti, osoby trpící závislostmi a podobně, a potom samozřejmě příslušníci etnických menšin, příslušníci, osoby, které jsou bez přístřeší anebo které jsou ohroženy bezdomovectví. V této oblasti sociální, tak tam se poskytuje vlastně podpora nebo minimální výše projektu musí být 1 milion korun. To znamená, nemůžu pomyslet na tuto dotaci, pokud bych měl investici menší než 1 milion. Maximum jsou tam potom 4 miliony korun. Co je dále zajímavé, tak je, že vlastně
je poskytováno financování ex ante, to znamená, že dostávám peníze dopředu a s tím, že mám projekt rozdělený na etapy. To znamená, celý projekt si rozdělím například na 3 etapy a před realizací každé etapy dostanu vlastně dotaci jako na realizaci té etapy. Tato výzva běží v současné době a ukončení příjmu žádostí je 5. ledna 2016. V ten samý čas a v té samé hodnotě je v oblasti Prahy ještě jedna dotační možnost, která se týká buď předškolního nebo školního vzdělávání, to znamená mateřských nebo základních škol, ale musí to být školy pouze zapsané ve školském rejstříku. Jo, to znamená, může být i soukromá škola, ale musí být zapsaná v tom rejstříku. Potom v podstatě, co se týče Prahy, tak ještě jsou dotační příležitosti v oblasti životního prostředí a to zejména snížení emisí z kotelen a potom hospodaření s odpady. No a tím v podstatě dotační možnosti pro Prahu jako jsou vyčerpány. Co se týče ostatní České republiky plus, jak jsem říkal, firem, které mají v Praze sídlo, ale provozovnu mimo Prahu, tak tam zase platí, že nejzajímavější výše podpor se poskytuje v sociální oblasti. To znamená, pokud mám projekt založen na vlastně účasti těch sociálně ohrožených skupin obyvatelstva. Tam se většinou poskytují podpory ve výši 85%. Zase musím si uvědomit, že to není zadarmo, to znamená, je to za cenu toho, že v podstatě u těch sociálně slabších skupin bývá většinou vyšší fluktuace a podobné provozní starosti musím absorbovat. V současné době rovněž pro tyto ostatní oblasti České republiky tak probíhá v současné době dotační výzva na vybudování sociálního podniku. S tím, že se tam vlastně minimální výše projektu je 0,4 milionu korun, maximální 4,9. A tady, co se týče financování, tak je ex post, to znamená, dostávám po realizaci peníze, ale je etapové. To znamená, můžu si rozdělit projekt na etapy a po realizaci každé etapy můžu požádat o proplacení poskytnuté dotace. Tato výzva je v podstatě ukončena, bude 29. února 2016. Jo? Jinak je tam poskytována ta 85% podpora. Další zajímavou oblastí je podnikání, ale prostřednictvím nestátní neziskové organizace, zase v sociální sféře, kde se poskytují rovněž dotace ve výši 80 až 85%. Nestátní nezisková organizace neznamená, že by ta organizace nesměla produkovat zisk, může produkovat zisk, ale nesmí ho vyplácet ven. To znamená, veškerý zisk, který se vyprodukuje, musí být zpětně reinvestován do té dané společnosti. To je jako podmínka. V tomto režimu potom, jako se dají získat dotační podpory na výstavbu a rekonstrukce bytů pro sociální skupiny, to znamená takzvaných sociálních bytů, případně domovů se zvláštním režimem, to jsou domovy pro důchodce, nemocné, případně hospice a podobně, a potom domovy pro zdravotně postižené, případně vybudování zázemí pro terénní a ambulantní sociální službu. To znamená terénní sociální služba,
je, že vyjíždím do terénu za těmi klienty a ambulantní je, že ty klienti zase přicházejí ke mně do, jako do té provozovny sociální. Zde u těchto domovů se zvláštním režimem, domovů pro zdravotně postižené a pro tu terénní a ambulantní sociální službu, tak v současné době rovněž běží dotační výzva s tím, že se tam poskytuje podpora pro projekty ve výši od půl do 90 milionů korun. Zase financování je ex post, to znamená po realizaci, ale zase je umožněno etapové financování. A ukončení příjmu žádostí bude 31. března 2016. No a nyní se dostáváme vlastně k dotacím pro podnikání ve výrobě, obchodu a službách. Zde všeobecně je potřeba počítat s tím, že ta podpora bývá mezi 40-60%, někdy výjimečně to bývá i 70%, například pro průmyslový výzkum, ale to jsou spíše výjimky. A dále musím počítat s tím, že v těchto dotačních podporách jako platí, že financování ex post, ale po celé realizaci projektu. Jo, to znamená, nemůžu si ho rozdělit na etapy jako u těch předchozích dotačních možností. Z hlediska možností, které se nabízí, co se týče oborů, tak je nejzajímavější podpora pro zemědělství a potravinářství, ale co se týče potravinářství, tak jenom zpracování produktů zemědělské prvovýroby. To znamená to zpracovávat to, co vyroste na poli, anebo to, co se vyprodukuje v rámci chovu zvířat. Jo? To znamená například, jako spadá semka producent mouky, který vlastně zpracovává pšenici z pole, ale už semka nespadá pekař, protože ten už zpracovává tu mouku, čili to je už jakoby to druhý kolo. Jo? A nespadají semka nebo nepodporují se v současné době producenti medu, i když se jako uvažuje o tom, že ta podpora do budoucna tam možná bude. Výhodou těchto vlastně dotací v tomto, pro tyto zemědělce a potravináře tak je jednak to, že ty dotační tituly umožňují vlastně žádat o dotace na stavby a technologie v rámci jedné žádosti. To je jedna věc. Druhá věc, že jsou zde podporovány i výstavby nových budov, což například u nepotravinářských podnikatelů nejsou. A potom zajímavá tu je i podpora prodejen, včetně pojízdných prodejen, to znamená pro zpracovatele, kteří chtějí vlastně prodávat a distribuovat přímo svoje produkty. A dále tyto dotace v tomto zemědělství a potravinářství tak umožňují získat dotační podporu i začínajícímu podnikateli. To znamená podnikateli bez jakékoliv historie. Nicméně tento podnikatel musí počítat s tím, že může žádat o dotaci pouze z projektu do výše 1 milionu korun. Nemůže jako pomýšlet na vyšší dotace, poněvadž v tomto pro obor zemědělství a tohoto potravinářství, tak vlastně pro vyšší dotaci, pokud si žádat, tak musí mít tříletou historii. Výjimkou jsou takzvaní mladí zemědělci, což jsou osoby do 40 let se zemědělským vzděláním.
těm vlastně stačí historie 2 leta. Jo? A další podmínka tak tam je, že vlastně v rámci této minimálně 3leté historie tak musím projít takzvaným kritériem finančního zdraví. To znamená, jako tam se vlastně existuje taková excelovská kalkulačka a tam se dávají vlastně údaje z výkazu ztrát a z rozvahy a ta dají se tam údaje vlastně za poslední 3 roky zpátky a ta kalkulačka potom vyčíslí výsledek, jestli získal klasifikaci ABC, což jsou klasifikace, které prochází, anebo získal klasifikaci D, která znamená, že prostě neprochází finančním zdravím a tím pádem nemůže pomýšlet na dotaci. Dále v této oblasti, kterou vlastně má na starosti nebo v gesci ministerstvo zemědělství, tak jsou dotační možnosti v oblasti lesnictví, zpracování dřeva, vzájemné spolupráce mezi zemědělcem jako představitelem prvovýroby, zpracovatelem a případně obchodníkem, to znamená, můžou mít i tyto skupiny vlastně společný projekt, jehož cílem je vlastně zpracování a prodej těch produktů. Potom je to ve vývoji zemědělských a potravinářských produktů. Dále podpora takzvané agroturistiky, což zase je jediná podporovaná oblast cestovního ruchu. Jo, jinak oblasti prostě cestovního ruchu ostatní nejsou v tomto dotačním období bohužel podporovány. Dále je to vlastně pro zemědělce oblast takzvaných nezemědělských činností, to znamená jiných činností než ty, které mají souvislost se zemědělstvím. Potom podpora investic na vybudování výroby energie z obnovitelných zdrojů. Jo? Zde se například podporují jako bioplynové stanice pro ty zemědělce. No, potom vlastně jsou podpory pro ostatní podnikatele, to znamená pro podnikatele v průmyslu, v obchodě, ve službách a pro potravináře, kteří ale zpracovávají už ty zpracované vlastně výrobky z té prvovýroby zemědělské. Takže tam je nejširší podporu, poskytuje program na energetické úspory. Tam je nejširší podpora, co se týče jako jednotlivých oborů podnikání, protože ty ostatní programy už ty jednotlivé obory podnikání, které se řídí takzvaným klasifikátorem CZNEIS, to je klasifikátor ekonomických činností, tak už tam některé prostě z těch činností vylučují. Tento program na ty energetické úspory těch činností vlastně podporuje nejvíc. S tím, že vlastně je tam podpora ve výši 30 až 50%. 30% je pro velké firmy, 40% pro střední podniky, 50% pro malé. A výše dotace je tam od 0,5 do 250 milionů korun. S tím, že u těchto dotací pro průmysl, obchod a služby, tak vlastně platí zase. Musím, tady bohužel v tomto oboru se neposkytují dotace vlastně již začínajícím firmám. Jednou jedinou výjimkou je dotační program na technologie, to znamená pořízení strojů, zařízení, který je vyhlašován i pro mikropodniky, které nejsou starší 3 let. Ale to je jedna jediná možnost. Jinak u všech ostatních možností musí ten podnik mít minimálně 2letou historii a zase platí, že musí projít tím kritériem toho finančního zdraví. A co se týče výše dotace, tak tam v podstatě platí, že
podnik nemůže žádat o vyšší dotaci, než je 60% z jím vykazovaných aktiv. To znamená, co má vlastně v rozvaze celkovou vyšší aktiv udávanou, tak z toho 60% může maximum jako žádat. Jo. Když se vrátím tady k tomu programu na ty energetické úspory, tak vlastně tento program podporuje investice, co se týče renovace rozvodů elektřiny, plynu, tepla, zateplení budov, výměny oken, dveří, výměnu vzduchotechniky s rekuperací odpadního tepla, využití odpadní energie, obnovitelné zdrojů energie a kogenerační jednotku s využitím elektrické a tepelné energie. S tím, že tyto takzvané energeticky obnovitelné zdroje, tak se podporují pouze v míře, která slouží pro vlastní potřebu podniku, čili nepodporují se tam vlastně aktivity, které by sloužily k výrobě elektřiny jako pro prodej do sítí. Dalším velkým programem v rámci těchto podpor je program na rekonstrukci podnikatelských nemovitostí, který je teda určen pouze pro malé a střední firmy. S tím, že středním firmám poskytuje podporu 35%, malým 45%. Dotace je tam poskytována ve výši 1 až 200 milionů korun. S tím, že na rozdíl, jak jsem říkal, od těch zemědělských dotací, tak v tomto případě nejsou podporovány výstavby nových budov. Pouze v podstatě, pokud chci jako využít dotační podporu na nemovitost, tak musí se jednat o nemovitost opuštěnou v zanedbaném stavu. Jo, kterou si nechám zapsat do takzvané databáze Brownfieldu. Jedna jediná možnost je, co se týče postavení nové budovy v rámci tohoto programu, a to je možnost, kdy si najdu nemovitost v tak špatném stavu, že mě autorizovaný stavební technik vystaví doporučení, že je nákladově levnější tu nemovitost bourat a postavit novou, než ji rekonstruovat. To je jeden jediný případ, kdy se můžu dostat vlastně k nové nemovitosti v rámci tohoto programu. Další program, jak jsem už zmiňoval, je program na nákupy technologií. Ten se vlastně týká pořizování strojů, zařízení, samozřejmě s tím spojeného softwaru, ovládacích jednotek a podobně. Tento program poskytuje zase podporu středním podnikům 35%, malým podnikům 45%, čili zase pro velké podniky tento program není určen. Ta výše dotace je tam opět 1 až 20 milionů korun. Bohužel tento program není jako jediný vlastně určen pro celou Českou republiku mimo Prahy, ale je určen pouze pro takzvané hospodářsky slabší regiony. To znamená, to jsou regiony, které jsou buď vyjmenovány usnesením vlády, nebo regiony, které vlastně mají aktuálně nadprůměrnou nezaměstnanost. To znamená, aktuální průměrná míra nezaměstnanosti v České republice je 5,9%, čili všechny regiony, které mají vlastně nad 5,9%, tak do oblasti této podpory spadají. Jo. Ostatní regiony, které mají nižší nezaměstnanost než 5,9%, tak vlastně ty podnikatele z těch regionů nemůžou žádat o tuto podporu na ty technologie.
Dále jsou podporovány v tomto programu vlastně oblasti výzkumu a vývoje, a to buď vlastního výzkumu, anebo výzkumu ve spolupráci zase buď s nějakou výzkumnou institucí, anebo ve spolupráci s vysokou školou. Případně jsou podporovány i stáže jako vysokoškoláků ve firmách na výzkumných projektech. Tak, dále jsou tu dotační podpory v rámci vlastních inovací. To znamená, že vyvíjím nějaký prostě nový produkt a můžu získat dotaci nejenom na vývoj toho produktu, ale a i na výrobní prostředky, to znamená stroje a zařízení, které následně ten produkt budou vyrábět, plus na zařízení, které slouží vlastně i k distribuci a skladování tohoto produktu. Další oblast podpory je oblast podpory IT. Ta se týká vlastně vybudování datových a serverových center pro vlastní potřebu. Dále je to vlastně podpora účasti na veletrzích a výstavách. Podpora vlastně na vybudování školicích center, jejichž účelem je vlastně poskytovat svým klientům nebo prostě zájemcům školení buď o svých výrobcích nebo o produktech, které vlastně prodávám a distribuji. Dále to jsou dotace do podpory obnovitelných zdrojů energie, ale zde pozor, musím počítat s tím, že pokud se budu ucházet o dotaci pro obnovitelné zdroje energie, tak vždycky platí, že z výše dotace je odečítána takzvaná jako provozní podpora, to znamená ta zvýhodněná část ceny, kterou dostávám od vlastně distributora energetického, který ode mě tu energii z těch obnovitelných zdrojů vykupuje. Jo? Čili tam je potřeba potom si zvážit, jestli půjdu do dotační podpory, anebo jestli zůstanu pouze u té podpory provozní. Jo? A dále jsou podporovány vlastně nízkouhlíkové technologie v rámci průmyslového provozu. A další oblastí podpor podnikatelských tak je oblast vlastně péče o zaměstnance. To znamená zejména ve snížení rozdílu v postavení žen a mužů na pracovišti, potom v oblasti vzdělávání zaměstnanců, dále v oblasti adaptace starších pracovníků a zase je tu vlastně program na podporu začleňování sociálně ohrožených osob do pracovního procesu. Další oblastí podpor tak jsou podpory vlastně v rámci životního prostředí. Jak už jsem zmiňoval u dotací pro Prahu, tak i tady platí, že vlastně jsou podporovány aktivity vedoucí ke snížení emisí z kotelen, aktivity vedoucí k účinnému hospodaření s odpady a dále jsou vlastně pro ostatní republiku mimo Prahu podporovány aktivity vedoucí ke snížení environmentálních rizik při nakládání s nebezpečnými, zejména chemickými látkami a můžou být podporovány i investice soukromého subjektu vlastně do přírody a do okolní krajiny. Ovšem tyto investice musí být jako nekomerčního charakteru, to znamená ten podnikatel na těchto aktivitách nesmí realizovat jakýkoliv příjem. Jo, to je zakázáno.
A poslední, o čem bych chtěl hovořit v rámci dotačních podpor, tak je podpora pro podnikatele v realitách, a to znamená, a to pro ty, kteří vlastní bytové domy se 4 a více bytovými jednotkami. Tam je podpora, která bude vlastně bude začínat teďka v prosinci, s tím, že bude poskytovat dotaci ve výši 38,25% a bude se to týkat u těchto bytových domů na zateplení střech, stropu, stěn a podlah, potom dále výměna oken a dveří, instalace prvků pasivního vytápění, chlazení, případně stínění a instalací systému řízeného větrání s rekuperací odpadního vzduchu. Dále bude podporována investice do nového 1 MW maximálně a nesmí se jednat o kotel na fosilní paliva s výjimkou plynu. Dále budou podporovány investice do kotlů na biomasu, účinná tepelná čerpadla, kondenzační kotle na teplý plyn anebo zařízení na kombinovanou výrobu elektřiny a tepla. Ale zase toto zařízení musí vyrábět tu elektřinu a teplo pouze pro vlastní potřebu budovy, nikoliv pro vlastně prodej vnějším subjektu. Tak a poslední, o čem bych se chtěl zmínit, tak je vlastně otázka toho, jak vlastně můžu se k dotaci vůbec dostat. Jo. V podstatě jsou 3 možnosti. První možnost je, že si veškerou administrativu a veškeré kroky zařídím sám, což je ta možnost samozřejmě nejnáročnější. Druhá možnost je, že budu mít zaměstnaného ve své firmě nějakého pracovníka, který tuto oblast bude mít na starosti, což se... A nebo třetí možnost je spolupráce vlastně s některou dotačně poradenskou firmou, jako je naše společnost, která vlastně zaštítí veškerou administrativu a veškeré kroky, co se týče optimalizace projektu, nastavení tak, aby získal co nejvíc bodů v rámci preferenčního hodnocení, zajistí vlastně zpracování žádosti veškerých příloh, výběrové řízení a i dohled nad realizací, tak, aby ten projekt vlastně jako prošel bez chyb a nevznikly tam chyby, díky kterým by vlastně poskytovatel dotace tu dotaci potom následně krátil anebo v krajním případě i třeba celou odebral. Jo. Samozřejmě, že po realizaci toho projektu a po proplacení té dotace, tak vlastně ta administrativa úplně nekončí, protože, jak jsem říkal na začátku, je tu vlastně v drtivé většině 5letá doba udržitelnosti a v rámci té 5leté doby udržitelnosti tak musím každý rok vypracovávat monitorovací zprávu, kterou odesílám vlastně poskytovateli dotace a v rámci které vlastně zhrnují, co za ten rok se v tom dotačním projektu událo nebo neudálo. Jo, čili tohle to jsou 3 možnosti s tím, že faktická čísla hovoří, když se podíváte na stránky jakéhokoliv ministerstva a podíváte se vlastně, kolik bylo třeba v rámci předešlého programovacího období, tak kolik bylo přijato žádostí a potom kolik jich bylo schváleno, tak zjistíte, že to zhruba těch schválených je 50% z těch přijatých. Jo? A těch proplacených je ještě míň než těch 50%.
S tím, že například naše společnost tak má vlastně úspěšnost 93%, jo? A samozřejmě, že jsou i jiné profesionální společnosti, které rovněž mají tu úspěšnost nad těma 50%. Čili z toho vyplývá, že ten individuální žadatel, který v podstatě si to dělal sám, tak má tu úspěšnost ještě nižší než je těch 50%, protože těch 50% je průměr jako ze všech žádostí. Čili je to obdobný rozdíl, jako když vlastně budete vymáhat nějaké peníze u soudu a máte dvě možnosti. Buď je budu vymáhat sám, anebo je budu vymáhat ve spolupráci s nějakým advokátem. A samozřejmě potom je tam i ta rozdílná šance na tu úspěšnost. A podobně to platí i tady, protože i tady ty dotace, to asi víte, že jsou navázány na řadu předpisů, řadu podmínek, dochází ke změnám, jo, dokonce i když je vyhlášena výzva, tak než prostě se ukončí příjem žádostí, tak během toho období třeba 2-3 měsíců, tak dochází k nějakým dílčím změnám, na které je potřeba operativně okamžitě reagovat. A samozřejmě ty profesionální firmy, tak i v rámci letitých kontaktů třeba na těch ministerstvech a podobně, tak se dostanou k těm informacím třeba i ze 14-denním předstihem, než jsou oficiálně třeba známy. Takže ten klient potom získává i tento informační náskok. Prosím vás, co se týče norských fondů a nebo takových těch holandských, jako mám, ty se spadají pod co? Oni mají vlastně nějaké kanceláře? Ano, ano, to je v podstatě to, je, tam je poskytovatel dotace, to není Česká republika, ale třeba v případě norských fondů, tak je to vlastně norská vláda prostřednictvím vlastně i soukromých investorů, který do toho vkládají jako prostředky. A tam jako ty norské fondy a většinou tyto grantové organizace tak poskytují dotace v oblasti vlastně buď výměny informací, jo, to znamená, že já třeba jako podnikatel tak můžu jet v rámci tohoto grantu na nějakou stáž poznávací jako k podnikateli v zahraničí, anebo potom je velká oblast vlastně spolupráce v oblasti výzkumu, výměny poznatků a stáží mezi školami a podobně. Ale tam zase těch podmínek využití a oni jsou striktnější než tady, že jo, vlastně u těch norských fondů, než se tu vůbec dostane tam obsluhujete. To jako nemám informaci, že by to bylo jako jednodušší. Aha, než tady. A co se týče těch projektů, které rovnou jdou do Bruselu, jako třeba Horizont 2020, Tak se zpracovají stejně tady a pak vlastně jdou do Bruselu? Nebo... Ano, samozřejmě, protože vždycky každý jako v podstatě každý ten projekt má nějakýho administrátora tady v České republice. Takže všechno stejně, tak, aby... tady Czech Invest nebo přes Czech Invest nebo přes Bruselu? No, nějaký ty organizace, ano, které jsou k tomu určený, jo, který vlastně to ministerstvo si nějakým způsobem jakoby vybuduje, protože každý ten dotační program, když byste se podívali do vlastně programového dokumentu, tak každý dotační program má vždycky v poslední sekci takzvanou technickou pomoc, a to jsou prostě výdaje na tady ty administrativní náklady spojené vlastně s řízením toho programu, příjmem, vyhodnocováním žádostí a tak dále. Jo? Čili ta administrativa, která vlastně se točí vůbec kolem těch dotačních titulů v rámci toho programu. Ty provize, vlastně ty procenta, které dostane tu konzultační společnost, ano, že, zpracování toho projektu, jste už jakoby dotaci, která vlastně ta organizace nebo vlastně ten podnikatel dostal, tak ty nejsou zaměřeny v tom konkrétním grantu, že jo? To se musí vyplatit navíc.
konzultačnímu nebo konzultantovi, který na tom projektu pracoval. Vy máte na mysli, že na ně není poskytována dotace? Jo, není. Takhle, většinou ne. Jedinou výjimkou jsou dotace pod, vlastně z oblasti životního prostředí. Tam do výše 30 tisíc korun vlastně můžete dát do způsobilých nákladů jako náklady na zpracování žádosti. To znamená, pokud si tu žádost necháváte zpracovat nějakou firmou, tak vlastně 30 tisíc můžete zahrnout do způsobilých výdajů. A potom vlastně jak teda v oblasti životního prostředí, tak i v oblasti tady těch sociálních aktivit, tak je možné dát do způsobilých výdajů vlastně náklady na výběrová řízení. Jo? To znamená, na ty potom dostanu tu, já nevím, 60, 80 nebo podle toho, jaká je v rámci toho programu ta dotace. Jo? Prosím vás, a no. Jaký termín podání žádosti existuje pro podniky mimo Prahy? Vlastní inovace a IT podporu. Tak, tady vlastně bude příjem žádostí příští rok v srpnu, protože první kolo proběhlo vlastně tento rok. Jo, to znamená, bylo do 31. srpna od 1. června se podávaly žádosti a vlastně teďka od 1. prosince tak se podávají takzvané plné žádosti u těch, kdo podali předběžnou žádost do toho 31. srpna. Čili teďka jedno kolo probíhá a další nové kolo tak bude příští rok. Ale to se týče přímo evropských dotací, ale vy jakoby na to jsou existují dotace přímo tady ministerstva třeba školství, jakoby na tyhle technologie, že jo, nebo zpracování nových technologií. No ne, tohle z toho to jsou dotace ministerstva průmyslu. A ty přímo dotace ministerstva průmyslu. No. Tam zase se jedná, jakoby pokud jsou technologie přímo existující a půjdu třeba jakoby rovnou vyrábět, tak to podporuje ministerstvo průmyslu. Ano. Se jedná jako o zpracování nebo o zkoumání třeba nových technologií, kterým ještě přijdete, že jo? Vlastně toho grantu bude jakoby například nějaký prototyp. Takže to už tohle to podporuje ministerstvo školství, třeba výzkumnou laboratoř. Ano, ministerstvo školství podporuje zase zejména aktivity ve spolupráci s vysokými, případně středními školami. Jo? Takže možná jakoby dobrý začít třeba jakoby například výzkumem a pak jakoby třeba na výrobu, že jo, dodat takhle jakoby stupňovat tohleto, nebo zkusit to rovnou na ministerstvo průmyslu na ty nové technologie. No, záleží v jaké situaci se vlastně nacházím, jo, jako podnikatel. To znamená, buď jsem zaměřen na výrobu nějakých jednodušších výrobků, které si v podstatě jsem schopen vyvíjet sám, potom vlastně ta spolupráce s tou výzkumnou sférou pro mě není předmětná, anebo vlastně mám nějaké sofistikovanější, složitější výrobky a samozřejmě tam už s tou výzkumnou sférou, proto je pro mě výhodné spolupracovat, je pro mě výhodné vlastně s tou dotační podporou, jo, když si vezmete, že tam třeba se poskytuje 70% dotační podpora, tak vlastně využít těch vědeckých poznatků je potom pro mě jako pro podnikatele samozřejmě výhodné. Pokud pro tuhle tu činnost třeba zvu nějaký specialisty ze zahraničí, na to samozřejmě taky můžu požádat vlastně jako by, že na proplacení těch jejich mest a tak dále. Takže jestli je tam nějaký maximum,
to, co můžu zaplatit tomu, jako by pozvání? Ano, ano. Samozřejmě Ministerstvo práce a sociálních věcí tak zveřejňuje takzvaný přehled vlastně obvyklých mest jako pro různé prostě profese a v rámci tohoto přehledu tak vlastně já se musím jako pohybovat s těma mzdama. Protože i kdybych tam uvedl vyšší mzdu, tak ten poskytovatel dotace při kontrole toho projektu, tak by mě stejně ten náklad jako pokrátil na tu obvyklou míru. No. To samé se týká třeba u stavebních dotací, že tam zase se musím řídit tabulkami například takzvaného URSu, to je Ústav pro rozvoj stavebnictví, který vydává vlastně stavební tabulky a které stanoví, že prostě co, která práce, který materiál má za obvyklou jako cenu. Jo? A já nemůžu vlastně do položkového rozpočtu, kterým vlastně dokládám, že kolik ta realizace té stavby mě bude stát, tak nemůžu dát ceny vyšší. Jo. Tak, co se týče těch vlastně elektronických příloh, jako by těch IT technologií, tam k tomu taky vlastně můžu, že jo, pozvat někoho ze zahraničí, třeba jako ke spolupráci. Ale zase, jako by ten člověk nebo ty lidi by měli být tady být zaměstnaný, že jo, pokud na to žádám. Pokud bych chtěla o to žádat dotace. Ano. Dálkově proplacet nemůžu dálkově. Takhle, jako taková takzvaná dálková spolupráce se zahraničím, tak existuje v rámci, pouze v rámci regionálních příhraničních programů. Jo? To jsou například, existuje operační program Čechy-Bavorsko, operační program Čechy-Polsko nebo operační program Čechy-Slovensko. Jo, který vlastně i tyto výzkumné aktivity v rámci té takzvané přeshraniční spolupráce potom podporuje. Děkuji. Tak, vaprosí, jestli můžete, to... Děkuji. Děkujeme moc. Prosím, já taky děkuji za...